Ve večerních hodinách zaplavili celé Karlovo náměstí davy nadšených fanoušků. Diváci totiž přijeli shlédnout vystoupení známé skupiny Melody Makers v čele s Ondřejem Havelkou, hrající hudbu z 20., 30. a pozdních 40. let. Podle té atmosféry, která teď panovala při první části našeho koncertu na náměstí, bychom rozhodně neodmítli další pozvání. Show Ondřeje Havelky začala od 20.30 a s krátkou přestávkou pokračovala téměř do 11. hodiny. Show předvedla hudbu žánru swing, jazz a blues. Diváky pobavilo i zábavné vystoupení afroamerické pouliční skladby s originálními nástroji. Mně se to líbilo, já myslím, že to bylo pěkný, hlavně ta hra na hřeben, jak tam vlastně vysvětloval i jak tu hru na hřeben uskutečnit, a myslím si, že to bylo moc pěkný. Byli výborný, moc se mi líbili. Drobné oživení programu bylo slavnostní odpálení krátkého ohňostroje ze střechy městského společenského domu. David Soldát, Televize Kolín.